Tady jsou mnohonásobně hlubší významy věcí. A ta vztahová věc, proč teda chceme s někým být, má jeden velký podstatný význam, který potřebujeme odhalit, ale který se neotevírá hned. Co to znamená, že se to neotevírá hned? Znamená to, že my máme vztahovou stupnici 0-10. 0 je nejhorší vztahový zážitek, který jsme kdy měli, a 10 je nejlepší. Dokážete si představit svůj vztah napříč teda všemi vztahy, že byste si vyrobili vztah, kde by ten pocit z toho vztahu se blížil k 10. Jaký by to byl pocit? Jak by to bylo něco úplně mimo dosah našeho možná současného pocitu, kdy mi kolikrát říkáte na koučincích, že se s partnerem cítíte na 5. Jedna paní mi dokonce říkala, že na 1, no tak proč s ní teda jakoby dál je, že jo, tam byly majetky, děti, vlastně nízká sebedůvěra, sebehodnota, no tady to všechno už víme, to říkají všichni. Ale ten pocit toho, že já se s tím svým člověkem budu cítit blízko k 10, je jeden důležitý faktor, který budu rád, když dneska jako společně tady pochopíme, že jde o takzvanou, já tomu říkám hvězdná brána, no, to je z toho filmu Stargate a já si to tak jako půjčuju. Jestli ten film znáte, tak tam vlastně docházelo k tomu, že když se ty dvě kola natočily těmi správnými znaky k sobě, tak se otevírala cesta do další dimenze, do dalšího prostoru. Šlo o jakousi zkratku, aby se nemuselo letět 10, 20, 30, 100, 200, 1000 světelných let, což by posádka nikdy nepřežila, že jo, protože tady žijeme 70 let. Tak se natočily ty kola tak, že se otevřela brána někam do jiného prostoru. Ale museli se správně natočit k sobě ty znaky. Mlkněte, Stargate. Dobrá věc. Ve vztazích je něco podobného. Čili, že když my najdeme člověka, se kterým se začneme cítit 9 a víc, tak se nám postupně začne otevírat cesta k hlubšímu pochopení sebe a k hlubšímu pochopení vztahu. Čili, že ten druhý člověk v nás začne probouzet něco, co my nikdy nejsme schopní probudit v sobě sami.